Berunka, no. A jaká tam bude zima vevnitř, ale. To fakt snad nebude vidět ani na krok, ty vole. Zapneme si mlhátora. U mě je úplná mlha. Je to aspoň ještě prosvítá, ale tam asi níž to bude ještě to. Mlha. Natáčíš mlhu, jo? Dobrý. Už tam budem? Už tam budem? Za pět.